tak jsem tady ještě podruhý. Zapomněl jsem ukázat tu bažinu. To je strašně důležitá věc, takže si to ukážem, aby jsem vás o nic neochudil. S tom jsem natáhl slabějiš. Jak jsem to vypnul, tak jsem nějak resetoval zvuk. Nebo co? Takže do bažiny to je jenom kousek, to je hned tady v prvním levelu. Nebudu ani nic řešit. Tady zase nejčastější smrt nováčku je, že vběhnou do toho auta a zabijou se mě. Tak třeba počkat, než auto bouchne, a pak můžu chodit. Při hře dvou hráčů je to hrozná sranda. A hlavně, když tu hru umíte. Protože jste zvyklí to dělat nějak. A já, když jsem to hrál s člověkem, který to taky umí dohrát dokonce v pohodě, tak my jsme se normálně nedostali ani z prvního levelu. No, jsme se to uchechtali k smrti. Když jedete třeba autem, jo? Chcete, aby on jel někam, přitom on jede úplně jinam, než vy chcete. Třeba rovnou vás zaveze do střely, který vy se chcete vyhnout a tak. No, takže tohle je bažina, já tady takhle klesám. Musím normálně chodit. Když chodím, tak neklesám, jenom když stojím. Můžu vyskočit a tím jsem zase nahoře. A když klesnu úplně, tak umřu. Zajímavý, že nepřátelé, no oni vlastně jdou, dokud jde, ten nepřítel nebo i já, tak a došli náboje. No a teď asi brzo umřu. Už mi kouká jenom hlava, už ani nemůžu zabíjet. No, už jsem tam po uši. Au. No, tak takhle vypadá bažina. No a takhle to vypadá, když je tam necháte se namnožit. Stejně jako u posledního bose. No i na automatu, i když hrajete na připojování, tak u toho posledního bose, než se připojíte znova, hodíte peníze, než se připojíte, tak oni se tam furt rodějí, ty vetřelci. A furt rychlejš. A takže vy se tam potom připojíte. Dole jich je hromada, který nejdou zastřelit, protože většinou máte fusátko už jenom. Takže i když se na konci připojíte, tak to vás stojí buď hodně peněz, anebo hodně životů. No a to je teda všechno. Ukázal jsem bažinu důležitou. Ještě, co bych mohl říct ke grafice. Ta, jak vidíte, je perfektní, originální, krásná, líbí se mi. Zvuky jsou taky super. Hudba parádní, v každém levelu jiná. Já prostě, kdybych měl té hře něco vytknout, tak mě nenapadá vůbec co. Naprosto perfektní. I ta obtížnost, která se každému ze začátku zdá úplně hrozná, tak opakováním a naučením se toho se dá v pohodě dostat až do posledního levelu minimálně. Takže za mě perfektní hra.